Čus lidi, já jsem Lefle a vítám tě u dalšího videa. Dneska to bude takový tutoriál, jak si zprovoznit Bedwars. Takže budeme potřebovat 3 pluginy, což je Multiverse Core, Void Generator a Bedwars Reloaded. Všechno budete mít v popisku videa, takže první co uděláme, když se spavnete, já tady už mám ten svět, dáte mv create normal, nějaký jméno, takže já dám třeba test, potom normal -g void generator. Tak, potom dáte tohle a starting creation over test. Tak, počkáte. Tak, vidíte, a dáte mvtp test, ale já už tady mám, takže dám mvtp void tak. A tady mám takovou připravenou mapku, takže si tady dáme postave, třeba takhle. Takhle. Tak, teď si tady dáme bronze, iron a gold, iron, bronze. Tak a dáte bv, add the game, dám test a minimálně, teda maximálně hráčů, takže dám 2. Game, aha, tak dám YouTube, tak. Potom si poladíte také na jednu stranu bv, set region, YouTube lots 1 a půjdete do druhého rohu, jak si dělají resky prostě a dáte lots 2, tak. A dáte bv add team a třeba já dám žlutý, yellow a dám maximálně hráčů 1. Jo, a do tým YouTube žlutí yellow a teď tady dám třeba modří blue 1. Tak a dáte. Teď budete třeba na postel, dáte bv set bet YouTube třeba modří a musíte na ní stát a koukat se na ní. To bylo třeba ti žlutí. Tak. Teď si nastavíme spavny, takže bv set spawn YouTube žlutí, tak. A tady si dáte modří, tak. Tak půjdete na spawnery a dáte bv set spawner bronze gold, iron a bronze, gold, iron. Tak, teď si vezme nějaký villager, sleby, tak. Tady si to uděláme takhle. Tak. Tak, hodíme si sem villagera. Tak a dáme bv region name YouTube a dáme třeba test. Tak. Což udělá, že když tam dáte cedulku, tak to se bude jmenovat test místo YouTube. Dáte bv set lobby třeba tady YouTube a bv save YouTube a bv start YouTube, potom join YouTube, anebo tady můžete dát cedulku, tak, si dám sem, bv join, ne, bv YouTube. A jak jsem dal region name, tak tady máte test prostě. Jak se připojíte a vidíte třeba žlutí, start game, do peče. Jo, tak. Jsem trošku nechytal, ale vidíte, všechno se spavnuje, je to úplně boží. Tak. Můžeme nakupovat, počkejte. Nakupovat prostě všechno. Můžeme stavět. No tak. Můžeme bourat postele, tak.
a vidíte, všechno funguje, takže já doufám, že se vám tohle videjko líbilo, pokud ano, dej like, odběr a něco mi napiš pod video a zatím čus.